pro vás znamená ocenění Superbrands? Pro mě osobně je to ocenění naše práce. A ne to nejenom práce marketingového oddělení, ale opravdu práce všech kolegů v naší bance. Můžeme říct, že jsme trochu spokojeni. A to trochu znamená, že ne úplně, protože v tom samozřejmě musíme pokračovat dál v tomhletom a rozvíjet ty naše aktivity tak, abychom si tohleto ocenění zasloužili. Je mou velkou ctí přivítat vás všechny tady na slavnostní vyhlašování 4. ročníku českých Superbrands pro rok 2016. Ladies and gentlemen, welcome to the 4th annual tribute event of the Superbrands Czech Republic. Jaký je to pocit znovu obhájit titul Superbrands? V našem případě jsme ho obhájili už po čtvrté, takže se odráží vlastně ta naše dlouhodobá filozofie v tomto ocenění a jsme nesmírně rádi, že nejenom jsme ho získali, ale že ho opakovaně potvrzujeme. Závazek do budoucna, snažíme se toto ocenění i využívat a myslím si, že naši zákazníci už to vnímají, že se trošku vymezujeme mezi ostatní konkurenci. Jakým způsobem využíváte ocenění v rámci své marketingové komunikace? Využíváme ho ve všech našich marketingových materiálech, počínaje přílohou v podpisech e-mailu, přes marketingové materiály až po televizní spoty. A řekl bych, taková ta významnější část je, že jsme umístili loga Superbrands na všechny naše výrobky a snažíme se touto formou poukázat a ukázat našim zákazníkům, že jsme součástí tohoto ocenění. Opravdu moc děkuju, moc si toho vážím a přeji vám hlavně hodně úspěchů.